Vítejte zpátky. Dneska bych se chtěl věnovat značce, se kterou jsem měl jako první zkušenost, když jsem slavil své 30. narozeniny. Jakožto začátečník jsem nechtěl udělat chybu a pročítal jsem různé recenze a názory a jedna ze značek mě opravdu zaujala. Jednalo se o Padron. Kořeny rodiny Padron sahají od Kanárských ostrovů až po Kubu, kde sám zakladatel José Orlando Padron žil s rodiči na tabákové farmě. Už od útlého dětství byl v kontaktu s tabákem a doutníky skoro téměř každý den. Po kubánské revoluci byla rodinná farma znárodněna a José musel Kubu opustit. Přesunul se do USA, kde začal pracovat jako tesař tvrdou prací a svých prvních 600 vydělaných dolarů dal na rozjezd své vlastní značky doutníků. V roce 1964 zakládá firmu v Miami. Proto se jedna z řad jeho doutníků také nazývá 1964 Anniversary. Navíc dalším krásným odkazem jsou dvě kladívka na prstýnku doutníků, které odkazují na dobu, kdy pracoval jako tesař a financoval svůj podnik. A jak to udělalo mnoho pěstitelů z Kuby, tak i rodina Padron v 70. letech přesunula svou výrobu do Nikaraguji, kde tamní půda i klima jsou ty nejideálnější pro pěstování kvalitního tabáku. Ani tam ale neměli jednoduchou cestu. Továrna byla poškozená během konfliktu, přežila války, bombové útoky, ekonomické embargo. Ale i tak se firma Padron stala jednou z nejrespektovanějších značek na celém světě. Doutníky Padron získaly už několikrát titul Cigar of the Year. Značka je známá tím, že nechává svůj tabák dlouho zrát a některé z blendů obsahují tabák starý 5 až 10 let. José Orlando Padron zemřel ve věku 91 let v roce 2017. Ale značka pokračuje dál pod vedením jeho rodiny. V sortimentu značky můžeme najít více druhů krycích listů, a to Maduro, Natural anebo Ecuador Connecticut. Každý z těchto tří doutníků je úplně jiný, ale spojuje je perfektní konstrukce, rovnoměrné hoření, perfektní tah a komplexní chuť. Právě z této trojice bych rád vyzdvihl jenom jeden doutník, který může být hodně zajímavý pro začátečníky. A to je tento elegantní Padron Damaso. Už při prvním pohledu vidíme krásný světlý krycí list Ecuador Connecticut Shade Crown. A co to vlastně je ten Shade Crown? To je list pěstovaný mimo přímé slunce, buď pod plachtou nebo síťovinou. List je poté tenčí, hladší, jemnější a méně žilnatý. A výsledkem je krémovitější, jemnější a méně agresivní chuť. Méně zkušený doutníkář by mohl tvrdit, že světlý krycí list je jemnější a slabší než ty pohledově tmavší krycí listy. V mnoha případech by tomu tak opravdu bylo, ale u Damasa je to trošku jinak. Nepatří úplně do té nejnižší bohatosti chutí, tedy mild body, ale do střední nižší bohatosti chutí mild to medium body. Dnes bych ale rád zvolil velikost Toro, to znamená, že délka 152 a průměr 21 mm. Je strašná škoda, že nemůžu tu skvělou vůni přenést i skrz ten obraz. Ale cítím, že to je sladké, je tam karamel, med, celé to má takový jarní vibe. Úplně se vidím venku na mírném slunci, na terase, slyším jenom včelky. Úplně si to říká o toto odpálit. Ještě bych s dovolením rád přičichl k patě doutníku. Zjistím, jak voní. Pořád jsou tam taková jemná dřevitost. Možná trošku kešu oříšky i takové nakyslé, takový citrus. Ale pořád to má takový jemný charakter. Není to nic přehnaného, takže si myslím, že pokud to tak dobře voní, tak to bude i dobrý zážitek. Ale už bylo dost mých mouder. Pojďme vzdát teda hold tomu panu Padronovi a jdem ho odpálit.
Po první třetině musí být doutník opravdu pomalý. Má hodně lehký tah, produkuje hodně dýmu a svádí k častějšímu potahování, takže pomalu. Tvrdý alkohol moc nepiju, ale dneska bych rád udělal výjimku a zkusím tuhletu lahev dánského spirit drinku AHA Rize Non Plus Ultra Very Rare. Tak uvidíme, mělo by se jednat o v podstatě rum, který by měl být jemnější, sladší, měl by takový uhlazený charakter mít a pravděpodobně by se s tím damasem mohl dobře párovat. Tak uvidíme. Chuť teď na začátku cítím jako krémovou. Taky tam cítím trochu cedrového dřeva a jako dovětek tam jde už i možná lehké koření. Každopádně jsem zapomněl zmínit, že se jedná o filér i vázací list z Nikaraguji. Takže kouříme dál a uvidíme, co přinese druhá třetina. Popel zatím drží krásně a pokud takhle rovnoměrně vločkuje, jako v tomto případě, tak si ho můžeme ponechat co nejdále. Tím pádem se ten doutník méně zahřívá a více tak procítíme ty jednotlivé chutě. Co se druhé třetiny týká, tak ta komplexnost chutí jde jemně do těch oříšků, řekl bych i lehká káva a víc toho koření. Takže jdeme pomalu do finále. Co se třetí třetiny týká, tak musím říct, že teďka dominuje výraznější chuť dřeva, každopádně pořád je tam ta hladkost. A myslím si, že je to dobře vyrobený doutník. Co se týká rumu, je hodně sladký a jdou tam cítit i takové nádechy citrusu. Dnes jsme si ukázali, že Jose to opravdu dokázal. Vytvořil řadu, která není v sortimentu značky Padron úplně typická a cílí především na začátečníky. Ale díky své vyváženosti a kultivovanému projevu si myslím, že může získat pokročilejší doutníkové nadšence. Tak si udělejte čas, najděte si klid a proměňte třeba obyčejný páteční večer v něco speciálního. Napište nám do komentářů, zda jste již Damaso nebo nějaký jiný doutník vyzkoušeli a jestli jste ho zkoušeli i s jiným nápojem, kterým jste s ním párovali. Budeme rádi za vaše sdílení zkušeností dole v komentářích. Děkuji, že jste tu s námi a budu se těšit u dalšího videa. Váš pan Doutníček.